Vítejte, dnes mám pro vás jeden rychlý tip, který by se vám mohl hodit při práci ve Photoshopu. Možná jste si všimli, když jste prohlíželi fotky z Vánoc, že na fotkách, kde měly být prskavky, tak jaksi něco chybí. Je tam takové to středové světlo u těch prskavek, ale ty iskřičky, které nám dělají prskavky prskavkami, ty tam jaksi nejsou. Ať už je to vlivem hloubky ostrosti anebo expozičního času, stává se to celkem běžně. Dnes si ukážeme, jak do takových fotek právě ty iskřičky prskavek vrátit. Mé jméno je Petr Jalový a společně s vámi tvořím tento YouTube kanál pro ty, kteří se chtějí bavit fotografováním. Když se podíváme na tuhle fotku, tak z prskavek tady máme jen jakési světlo, chybí nám právě ty iskřičky. A ty si půjčíme z jiné fotky. A nemusí to být jen jiskry prskavek. Stejným způsobem můžete dát třeba někomu do ruky plamínek nebo přidat oheň do vyhaslého krbu. Těch možností je celá řada. Nejdříve tedy budeme potřebovat fotku, ze které jiskry prskavek ukradneme. Můžete použít vlastní fotku, ale někdy je jednodušší se podívat na stránky, kde jsou fotky zdarma k libovolnému použití. Já sám přispívám na tyhle stránky, tak si tady jednu fotku půjčíme. Stačí napsat prskavky a hned nám vyskočí nabídka. Fotku vybereme a stáhneme a uložíme. Otevřeme si fotku, duplikujeme vrstvu Ctrl-J, půjdeme do soubor, umístit vložený a vybereme si naši fotku prskavky, kterou jsme si stáhli a rázem ji máme ve fotce. Trochu zmenšíme, dvojklikem potvrdím, mod překrytí a vyberu si jeden ze světlovacích, podívám se, který mi působí nejlépe. A ten si vyberu. Ctrl-T, otevřu transformaci, umístím světlo prskavky, zmenším ještě. A dvojklikem potvrdím. Tam nahoře mi chybí kousíček, který byl uříznutý, tak ho jednoduše dokreslím. Vezmu si štětec, vyberu si barvu, prázdnou vrstvu stoprocentní krytí a dokreslím ještě trochu žluté. Sloučím vrstvy do jedné skupiny, obě si je označím, tyhle vrstvy s prskavkou, Ctrl-G. Duplikuji, Ctrl-J. A přetáhnu, Ctrl-T a přetáhnu na druhou prskavku. Pootočím, aby to světlo nebylo totožné. A zase upravím velikost. Masku přidáme. Vezmu si štětec s černou barvou a tady té prskavce chci trošku z toho středu oddělat toho světla, kterého jsem tam teď přidal. Je ho tam moc. Ono je tam hodně už toho původního.
Rozkliknu si skupinu. Podívám se před a po. Půjdu do filtru a tu prskavku ještě trochu rozostřím, protože je příliš ostré to světlo. Gaussovské rozostření a jemně rozostřím, aby to tak trochu odpovídalo té hloubce ostrosti. Ono to úplně neodpovídá, ale přece jenom takhle už to nikdo kritizovat příliš nebude. To stejné udělám u té druhé prskavky. Označím si tu prskavku, gaussovské rozostření a jemně rozostřím. Označím si tu horní skupinu a ještě fotku jemně doupravím. Otevřu si vyvážení barev. Chtěl bych do stínu přidat trochu modré jemně a do světel trochu žluté. Ještě křivky a přidám takový lehký opár. Štětec s černou barvou a v masce s 50% krytím vymaskuji modelky. A jsme hotovi. Fotka před úpravou a fotka po úpravě. Jestli pro vás dnešní video bylo užitečné, dejte like, můžete sdílet a potěší mě komentář. Jste-li tu dnes poprvé, nezapomeňte se přihlásit k odběru. Zachovejte mi přízeň a já se těším, že se společně budeme bavit fotografováním a úpravou fotek.